Jak se rozsechal, no hajde tam byl šutr, víš. Hejde natáčení, já. Náno, tamhle. Neděle. Náno. Tamhle. Máš odrazku. Mám takovou odrazku, že se odrazí do útulku. To cvičák ty Magora. Do útulku. Není neutrál. Repete. Moc neču zmrde. Do píči. Já jsem ti podal odrazku. Červy uhni. Teď je tam neutrál, dementa. My taky nemůžeš říct. Jaký diamant. Uchováno. Pojďte, mladé. Pojďte. Pojďte, slovíčko. Fernando. Jašli na to, natáčej tady toho. No, jsem blízko. Zlabená skraj. Hej, pojďte nahráme. Co? Čeká. Že tam máte jít, ty a Kýbl. No, to víš, že jsme s námi. No, máme jít. Budete sedět 3 na motorce, no. No, přesně,